No ty krávo. Je tam, dámy a pánové, tuhle figurku v Česku neseženete. Čaues, je tady další video. Vy už jste na něj jistě netrpělivě čekali, protože to, co teď bude následovat, to je nevídané, to je neuvěřitelné. Tahle ta figurka dřív v Česku vycházela. Tím už vám napovídám, ale teď už ji neseženete. Proto jsem se musel obrátit na skvělý eBay. Je dobře zabalena. Já to nebudu prodlužovat, vy už víte, že je to Tink. Tinks fantastický čtyřky. Ještě než se k samotné figurce dostaneme, tak jdeme na ten časák. I když tady se docela vůbec jako obávám, že to ani není časák. To je prostě vyloženě knížka. To je úplně jiný materiál, než jaký je tady v Česku. Podívejte se na tohle. Jo. A podívejte se na tohle. No, slyšíte ten zvuk, jo? Já nevím, jak jinak vám do videa prostě říct, jaký je to materiál. Každopádně, tím, že jsem si ho objednal z eBay, tak musím se přiznat, že to, co vám teď řeknu, mi došlo až tak po dvou dnech, co jsem si to objednal. Ten časák je v ajině. A já samozřejmě dokonale šprechtím anglis, jo, takže já určitě si to přečtu, protože mě to zajímá. Mimochodem, jediný časák, který jsem z celý legendární kolekce Marvel figurek kdy přečet, byl tenhle Kraven. A to proto, že jsem se o něm chtěl něco dozvědět, abych vám to případně řekl do videa. V podstatě je to furt takovej jako život do kolečka, jo? Padouk ze Spidermana, který se ho snaží nějak zabít, nikdy mu to nevyjde, a když už mu to jednou vyjde, tak on zjistí, že ho vlastně nezabil, že ho jenom střelil otrávenou šipkou, která ale na nějaký ty jeho regenerační smysly prostě nefungovala. Zvláštní, ale jako v podstatě má i dobrý momenty v tom celém Marvel comics univerzu. U tohohle časáku je další velmi, velmi pozitivní věc. Můžete hádat jaká. Plakát je v tomhle případě opravdu plakát. Je přesně uprostřed té knížky, uprostřed toho časopisu. To je prostě neuvěřitelný. Já nechápu, proč tady v Česku to nefunguje. Když v zahraničí jo. Ale o tom se asi nebudeme bavit úplně. To bychom si museli každý časák objednávat z eBay, museli bychom se dokonale naučit anglicky a museli bychom taky doufat, že ty plakáty budou vypadat líp. Tenhle ten mě zrovna úplně nezaujal. Nicméně my si můžeme říct, protože tady v Česku Tink vycházel jenom vlastně před předplatným. Museli jste si založit předplatný od prvního čísla a jedině tak jste figurku Tinga dostali. V Americe nebo Anglii vychází jako číslo 4. A hned po něm jako číslo 5 vychází naše číslo 20 Magneto. A jdeme na samotnou figurku. Hned na první pohled, nebo vy ne, já jo, poznáme, že je daleko těžší než vůbec všechny ty ostatní figurky tady v Česku. Možná i v zahraničí jsou jako takhle lehký, jo, v podstatě. Ale tady ta je opravdu těžká, no. A už takhle přes krabičku vypadá naprosto fantasticky. Je tady Tinks fantastický čtyřky. Dokonale propracovaný, úplně nádherně vykreslený, nádherně udělaný ty kameny, i ve obličeji je prostě fakt dobře udělaný, fakt dobrý výraz, dokonale udělaný ty plavky. No já vůbec ani nevím, co k němu mám říct, protože mě vyšel na 600. 600 pade. Takže ten musí být dokonalý, i kdyby nechtěl. Fakt, úplně skvělej, úplně skvělá figurka. A v podstatě mrzí mě na jednu stranu, že jsem ho nesehnal tady v Česku, ale na druhou stranu jsem za to rád, protože o to větší to bude ještě rarita. Fakt je skvělej, fakt nevím, jestli i tady v Česku je takhle těžkej teda, ale předpokládám, že asi jo. Když tak mi to napište do komentářů, vy co náhodou Tinga máte. Vy co jste si stihli založit předplatný. Já jsem za ně strašně šťastný.
A taky samozřejmě nesmíme opomenout nejaktuálnější číslo. Teda v době, kdy vychází tohle video, už je nejaktuálnější číslo tohle, a to je Spider-Man 2099, který jsem si ale nepořídil a myslím si, že ani v budoucnu nepořídím. Nebudu se vracet v čase. Nicméně číslo 39 je Winter Soldier. Bucky Barnes. Nebo abychom si to řekli, James Buchanan Barnes. To je teda napsaný tady v českým časopise. Tam samozřejmě plakát není uprostřed, ale tady můžu říct, že mě to dost mrzí, protože tohle to je obálka, nebo vlastně titulka komiksu Kapitán Amerika a vypadá fakt dobře. Byť to plakát, nebojím se ho vystavit si ho v garáži. Ještě bych potřeboval tu garáž. Tady ho vidíme! Na první pohled takhle zepředu úplně super. Na druhý pohled už ale z boku mě zarazilo tohle. Co to je? Víš, jako poutko, kdybych si ho chtěl dát na ramínko, nebo nevím, ale zarazilo mě to. Ale naštěstí v tom časáku jsem to objevil i na jednom obrázku, že on to tak jako opravdu má, že to má být asi nějaký jako, ani nevím co, prostě nějaký řemen od té železné ruky, že by to třeba mohl i tím švihat, víš, že by jako si to tadyhle odepnul a vlastně by to měl jako takový bičík, že by ti dal takhle přes držku. Možná. Nicméně do detailů je fakt udělaný dost hezky. Podívejte se. Vidíte, že má dobře udělaný vlasy, dobře udělaný barvy, dobře udělaný prostě postavení a všecko. Myslím si, že tím, že byl fakt jedna z nejočekávanějších figurek vůbec v této sérii, tím, že prostě v Avengerech je velmi, velmi prosazovaný. Fajn, Winter Soldier vypadá fakt dobře, ve obličeji je hezky udělaný. Koukal jsem ale na jinou figurku u jiného sběratele a ten ji ve obličeji nemá tak dobrou. Takže já jsem měl ještě to štěstí, že jsem chytil fakt dobrý kousek. A jsem za něj hrozně rád. A jsem taky hrozně rád za to, že jste se podívali na tohle video i na jeho minulou část, kde jsem vám ani nestihl poděkovat, protože to prostě skončilo tak rychle. Mějte se moc pěkně a budu rád, když dáte odběr, like, nějaký komentář a budu se těšit zase na viděnou příště. Ciao.